Projekt rekonstrukce veřejného osvětlení ve Žďáře nad Sázavou aktuálně prochází svou třetí etapou. V rámci tohoto projektu dochází k postupným výměnám veřejného osvětlení. Stávající výbojková a zářivková svítidla jsou nahrazována moderními LED svítidly. Je to hlavně z důvodu úspory elektrické energie, což znamená i peněz, s tím, že po dokončení té třetí etapy, kterou aktuálně realizujeme, tak by roční úspora měla být zhruba 2,5 milionů korun. V průběhu první etapy došlo k výměně 366 světel. V druhé bylo světel vyměněno 367. Nyní ve třetí fázi došlo k výměně 1362 kusů svítidel a bylo nainstalováno také 22 úplně nových sloupů veřejného osvětlení. Probíhá také nátěr povrchové ochrany celkem 116 stožárů. Třetí etapu jsme soutěžili za necelých 20 milionů korun bez DPH. Ta třetí etapa v podstatě v té vyměníme svítidla tam, kde jsme schopni ty svítidla měnit kus za kus. V chvíli probíhá natírání sloupů, s tím, že ve chvíli, kdy dorazí svítidla, začnou se montovat svítidla s tím, že hotovo by mělo být nejpozději příští rok. Projekt za 20 milionů korun bez DPH splnil technická kritéria úspory primární energie z neobnovitelných zdrojů. Díky tomu se podařilo získat dotační podporu z prostředků programu Národního plánu obnovy v hodnotě 10 milionů korun. Co nás čeká dál, jsou úseky, které se musí naprojektovat a poté povolit a vyměnit. Například v příštím roce bychom rádi realizovali výměnu osvětlení na ulici Dolní podél hlavního tahu Libušínem. Nové lampy mají kromě úspory energie a peněz snížit také světelné znečištění. Sloupy budou o poznání nižší než ty staré a v některých místech budou rozmístěny blíže k sobě. Nová světla budou umět také automaticky regulovat svou svítivost, kterou v konkrétních nočních hodinách sníží.